přísně tajné. Olga Havlová je manželkou pravicového exponenta, signatáře Charty 77 a člena výboru na obranu nespravedlivě stíhaných Václava Havla. Máme ji v záběru a pokusíme se jí zeptat, jestli nám něco řekne do toho filmu. Já o tom dost pochybuji, ale ten pokus učiním. Olga, řekneš něco? Ne. To byl nějaký banket k nějaké oficiální události. Já na to pozoroval tak zpovzdálí a v jednu chvíli se ke mně naklonila, protože jsme byli poměrně blízko. Říká, Karle, já bych si tak zatancovala. Teďka jsem si říkal, no, takže bych teda vyzval paní Olgu k tanci. A než jsem se k tomu rozhoupal, tak to jako ukončila s tím tak dost a jedeme na hrádeček. Film Olga v kinech od 15. května.